Pro mě je v životě nejdůležitější rodina, rodinné zázemí, moje děti, můj manžel, aby jsme byli všichni zdraví a aby jsme prostě spolu zkrátka dobře vycházeli a pak to štěstí přijde samo. Moje naplněná vize je připravit budoucnost pro naše děti a pro naše vnuky a vnučky a připravit ji tak, aby oni až jednou vyjdou, řekněme, na veřejnost, aby se nestyděli za jména svých otců, babiček, prababiček, dědů a podobně.